Pozor, smile. Ještě jedno, once more. To bylo, this is also, once more. Teď to nějaký, Okay. Kde jste si to dali správit, jak to vzniklo? So it's not nice to sit if you're not comfortable. So I went for a walk up the hill. Teď odpoledne pro mě začalo být velmi nepohodlný sedět v zazenu, tak je dost těžký cvičit zazen, když to není pohodlný ta pozice, tak jsem šel do lesa na procházku. And walking up the hill was much nicer than practicing zazen. A procházka do kopce byla mnohem příjemnější než cvičení zazenu. For me, this afternoon. Pro mě tohle odpoledne. And it reminded me of two chapters that Dogen wrote. A připomenulo mi to 2 kapitoly, které napsal Dogen. One is called Keisei Sanshiki. Jedna se jmenuje Keisei Sanshiki. The sound of the rivers and the voice of the mountains. Což je zvuk řeky a hlas hor. And the other is called Sansui Gyo. A ta druhá se jmenuje Sansui Gyo. San is mountains, Sui is waters, Gyo means sutra. San je hory, Gyo sutra, and the middle one? Sui, waters. Jsou vody. So waters like river or lake. Vody jako řeky a jezera. So both the titles are very similar. Že oba ty tituly jsou podobný. And the content of the chapter is a little different, but Master Dogen's intention is the same. Obsah těch kapitol je trošku jiný, ale cílem mistra Dogena bylo to též. That is to explain that nature is the truth. Čili vysvětlit, že příroda je pravda. When I say the truth, I don't mean something abstract. Když říkám pravda, tak nemyslím tím něco abstraktního. So nature shows itself just as it is. Čili příroda se ukazuje, projevuje tak, jak je. So when we go into nature, we can feel everything around us is just as it is. Když jdeme do přírody, tak cítíme, že všechno kolem nás je přesně tak, jak to je. And when we're surrounded by everything just as it is, a když jsme obklopeni vším tak, jak to je, we may feel just as we are. Tak se můžeme cítit tak, jak jsme. And then we return to our Buddha nature. A pak se vrátíme tím pádem se vrátíme ke své přirozenosti Buddhy. We lose our Buddha nature because we cover it up. Přicházíme o svou přirozenost Buddhy, protože ji něčím překrýváme. With all the embroidery of society and civilization. Překrýváme to všema možnýma dekoracema společnosti a civilizace. Or our conditioning. A nebo tím, jak podmiňujeme věci. But when we're in nature, which shows itself just as it is, ale když jsme v přírodě, která se projevuje taková, jaká je, we can see just how we are. Tak můžeme vidět, jaký jsme. So everybody knows this. It don't need to be a Buddhist. Každý tohle zná, nemusí být k tomu buddhista. Because people like to go for a walk in nature. Protože lidé rádi chodí na procházku do přírody. Or to have cottage in the woods.
A nebo mají rádi nějakou chatu v lese. And when they hear the trees talking to them, A když slyší stromy, jak k ním promlouvají, they can hear the voice of Buddha. tak můžou slyšet hlas Budhy. So they feel peaceful, Takže se cítí v klidu, like the tree. jako strom. So nature never hides itself. Čili příroda se nikdy neschovává. Of course, we can say that science found lots of details of nature which we can't see. Samozřejmě věda ukazuje spoustu detailů o přírodě, které my nevidíme. So I don't mean like that. Že tohle nemám na mysli. I mean nature just shows itself simply as it is. Mám tím na mysli, že příroda se ukazuje prostě tak, jak je. And most animals do the same. A většina zvířat dělá to též. So if you whistle, it turns round. Takže když zapískáte, on se otočí. So we can say that dog has its own nature. Takže můžeme říct, že pes má svoji vlastní přirozenost. We can say dog Buddha nature. Můžeme říct pes, přirozenost Budhy. But at the same time, it doesn't know anything about Buddha nature. Ale současně pes neví nic o přirozenosti Budhy. So he doesn't have Buddha nature. Takže nemá přirozenost Budhy. In that sense. V tom smyslu. So it does and it doesn't. To má a nemá. Which is an ancient story that many Buddhist scholars debated for hundreds of years. Což je starý příběh, o kterém se učenci přeli už spoustu let. So you can say a tree has Buddha nature. Můžete říct, že strom má přirozenost Budhy. But because it's a tree, it doesn't know anything about Buddha nature. Ale protože to je strom, tak neví nic o přirozenosti Budhy. So we can say it doesn't have a concept of Buddha nature. Takže můžeme říct, že to nemá koncept Budhy, že nezná koncept přirozenosti Budhy. But all nature shows the character of Buddha. Ale veškerá příroda ukazuje charakter Budhy. Which is to be just as we are. Což znamená být tak, jak jsme. And in the two chapters, Sansui Gyo and Keisei Sanshiki, a v těch dvou kapitolách Sansui Gyo a Kensei Sanshiki, Master Dogen explains how wonderful nature is. A v těch kapitolách Mr. Dogen vysvětluje, jak úžasná je příroda. And in the chapter Sansui Gyo, a v kapitole Sansui Gyo, he also quotes some ancient poems by a master who said the mountains are always walking. Tak tam cituje starou báseň, které se říká, že hory vždycky jsou na pochodu. And the stone mother gives birth at night. A že kamenná matka rodí v noci. And many people puzzle over the meaning. A mnoho lidí si láme hlavu, co to znamená. But the mountains are walking means that mountains are always moving. Ale to, že hory chodí, znamená, že hory se pořád pohybují. They don't stay the same. Nezůstávají stejné. We know now from geology that mountains actually are moving. Dneska víme z geologie, že vlastně ve skutečnosti hory se opravdu pohybují. Over millions of years. Přes po miliony let. They actually move. Opravdu se pohybují. I went to Scotland last month. Minulý měsíc jsem jel do Skotska. The mountains in Scotland started off in Antarctica. A
hory ve Skotsku začaly v Antarktidě. And they moved, A pak se pohybovali, which is quite amazing. což je úžasný. So whether the ancient master had some intuitive feeling, Takže pokud má ten starý mistr nějaké intuitivní schopnosti, because he saw, for instance, landslides. protože třeba viděl sesuv půdy, In Japan there are many landslides v Japonsku je spousta sesuvů půdy, because the mountains are volcanic ash. protože ty hory jsou tam sopečný popel, So when there's heavy rain every rainy season, takže když je tam vždycky v době dešťů lije, je hodně prší, the sides of the mountains move down. tak ty strany hor, ty svahy se prostě sesouvají. And the second part of the poem of the ancient master said, the stone mother gives birth at night. A ta druhá báseň je, že kamenná matka rodí v noci. Which is his poetic way of saying, at night the temperature drops, Což je jeho poetický způsob, jak říct, že v noci klesne teplota and big rocks split into small rocks. a velké kameny se rozštěpí na malé kameny. So when we see stones, they are the children of rocks. Když vidíme malé kameny, jsou to děti balvanů. And when we see smaller rocks, they break into smaller pieces. Když vidíme malé kameny, tak ty se lámou na ještě menší kusy. So he quotes this kind of story in the chapter. Takže on tam cituje takový příběh v té kapitole. But basically, the content of the chapter is to say that nature shows us its real face. Ale v podstatě obsahem té kapitoly je, že příroda nám ukazuje svoji pravou tvář. And so it's very valuable to us. Takže je pro nás velmi hodnotná. And so we like it, A proto my ji máme rádi. and we like being in nature. A rádi jsme v přírodě. So that's all I've got to say. To jsem chtěl říct. So if you'd like to say something, please say so. Please say. You see this zazen, There is you are so... Mountain still state, yes. Yeah, yeah. Říká se, že zazen je Yeah. stav jako You know? hora. You, Yeah. you hear this symbol? Yes. Oh, okay. They refer to Zazen as mountain still state, Říká se zazenu, že to still je like a jako mountain. Yeah. klid nebo tichost jako hora. But if you've ever been for a long hike in the mountains, Pokud jste někdy byli na dlouhé túře v horách, when you get in the zone, když se dostanete do takové té zóny, so you're walking along in a nice peaceful state, dostanete se do takového klidného stavu, prostě, že kráčíte. sometimes it feels like the mountains are walking back past you. Někdy máte pocit, že ta hora jde vlastně dozadu za vás. So there are many different situations. Je spousta různých situací. Sometimes, oh, that's crazy, but that's just him, that's his nature. Can you tell the difference? Can you? I notice with myself, this is not me, I'm just acting strangely, this is not my nature. Můžeš to Sometimes. přeložit? Mhm. Já se ptám, jestli Mike pozná, že když jsou lidi sami sebou a kdy něco předstírají, nosí nějakou masku, nejsou přirozený. A Mike se mě zeptal, jestli to poznám já. Já říkám, že u sebe si někdy všimnu, že to nejsem já, že nejsem přirozený, že něco hraju. A někdy mi připadá, teď jsem sám sebou.
Well, as usual, it's about being ourselves. Jako obvykle je to být sám sebou. Not somebody else being their selves, Ne někdo jiný, který má být sám sebou, but us being ourselves. ale my, kteří jsme sami sebou. At the same time, yes, you can tell if somebody's pretending something. Ale přesto občas můžete poznat, že někdo něco předstírá. It's nothing to do with Buddhism. To It's nemá, to do with the kind of human intuition. to nemá nic společného s buddhismem, to je něco... So if you interview somebody for a job, Když například má někdo pohovor kvůli zaměstnání, it's not so difficult to see whether they're putting on something, whether they're pretending to be somebody they're not. je docela jednoduchý vidět, že ty lidi předstírají, že jsou něco, co nejsou. So this is part of the human intuition, isn't it? Takže to je součást lidské intuice. I think always in relationship, if we go inside a relationship, a deep relationship, I mean, then first we put some picture on the person. We don't see the person very clearly now, and afterwards, with time, we see that is something other. Then, and at the same time, that person slowly shows themselves. oh, also, yeah. So when you have a new relationship, both people are Playing. What are they doing? Are they acting or They make making performance? Attracting each other? And then slowly... But this is not pretending, I think. It's very natural. Oh yeah. Anyway. I'm sorry, today's film wasn't very thrilling. Omlouvám se, že dnešní film Yes, because nebyl you said moc it's something like nápadný. cinema. The truth, but not some kind of abstract truth, but truth meaning it is just what it is. A súhlasím s tým, že to je užitočný prístup a veľakrát je to dobré, že napríklad keď sa chcem napiť, tak proste sa napijeme káva a len tiež je pravda. I agree that it is a useful attitude. For example, when I want to have a sip of coffee, I just have a sip of coffee. And this is also true. And it's also truth. Ale na druhú stranu veľmi často aj abstraktné pravdy majú svoj zmysel. On the other hand, even abstract truths have some meaning or value. A si myslím, že nejakým spôsobom to popierať alebo sa tomu vyhýbať nie je správne, alebo môže to byť neefektívne, alebo suboptimálne. It's not always useful to avoid abstract truths, but it is not the best thing to do sometimes, to avoid. So the abstract truth also have their values at certain circumstances, and tiež the previous talk about right and wrong. Ja si myslím, že určite pokiaľ sme v nejakom nevyváženom stave, v nejakom zaslepení nejakými ideami, if we are in a state out of balance, full of some ideas, tak naše konanie je nesprávne. Our actions are wrong. To znamená, že určite má zmysel sa snažiť o rovnováhu a tá akože
nejakým spôsobom nám So pomáha it's konať. definitely useful to try to have some balanced state, and it helps us. Helps to do right thing, but ale tiež si myslím tu, že takisto má zmysel, to abstraktné myslenie má zmysel aj tu a že to abstraktné myslenie mi môže identifikovať nejaké oblasti v mojom živote. But abstract thinking is also sometimes necessary. It can help me identify some areas in my life. In my personal life, ktoré povedzme potrebujú nejakú optimalizáciu. Which need some tuning. A nejaké plánovanie, verím. Or some planning. Nejaké plánovanie alebo vlastne nejaké abstraktné myslenie mi môže to moje konanie v tejto oblasti pomôcť zlepšiť. And some abstract thinking or planning can help me in such areas where I need to improvement. No. A pokiaľ by sme toto popierali, že by sme sa snažili len proste o prístup, že sedím za zen a všetko je tým pádom vybavené. If we deny that necessity of abstract thinking and we just say just sit in zazen and that's that it, makes everything that okay. makes everything balanced. Tak si myslím, že tiež prichádzame o možnosť niečo dôležitého alebo We niečo also may miss something valuable. Yes. So basically, if I summarize it very short, that I value the balance, and I think sitting zazen and other things which make us balance are of course for sure valuable, and I think for simple activities like drinking coffee or eating or just relaxing, the truth is just like it is. This is everything very useful, I see it. But I also think that the abstract thinking, if it's not overdone or if it's in some way in balance also, it's very useful and it shouldn't be avoided. So, okay. Check. V podstate som to len zhrnul, že I will translate. V podstate som to len zhrnul, že ako by som to povedal, že pravda je taká, aká je, sedím na stoličke a proste alebo len pijem kávu, alebo jem a tak ďalej, proste tie veci sú, aké sú. A zazen a iné aktivity, šport nás vedú k tej rovnováhe, čo má určite svoju veľkú hodnotu a v žiadnom prípade nepopieram a si myslím, že to je užitočné. Ale abstraktné myslenie, pokiaľ nie je robené príliš nejakým spôsobom mimo keď to nepreženie, že to je nejakým spôsobom primerané, tak má vysokú hodnotu a nemalo by sa popierať a pokiaľ to popierame, tak prichádzame o niečo cenné. OK. It wasn't such a question, this was my comment, yeah. Or do you think the abstract thinking is a little bit No, obviously so, it's actually thinking. Or maybe what you think about this, the question. About I agree with you. I agree with you. Souhlasím. Because from this previous talk about right and wrong, it looked to me, you just said, okay, just do zazen, and this will do everything for you, and you don't need to worry. But I think for certain things it may be dangerous. So. Which ones? Which things? Yes, we might do some kind of errors which might have very negative impact. Might have very negative impact on our life, and we might use abstract thinking to identify them and optimize them. So I don't know. For example, driving in a car. So the one possible thing would be just sit zazen and just believe it will be okay, or I might. Sorry. You drive. You sitting zazen? No. Just I'm sitting zazen maybe daily, and then I believe everything will be okay. So I don't care. It will be okay in the car.
But the other maybe I identify this as maybe I'm not so good driver, so I might additionally to the zazen also do something which will improve my driving skills. And if I don't do this, just say don't worry, then I might hurt someone, and this may be okay. I kill someone maybe, or this may be very dangerous. And there might be more things like this. So maybe errors which have great impact. So I think just for sure it is very valuable to practice balance, but maybe it's not everything, or it's not enough, or Not enough. maybe not enough. Maybe not enough. Maybe. Well, life is very complicated. Život je velmi komplikovaný. Even you're in the car thinking how you should drive. It's no good thinking. You have to do. I když sedíš v autě a přemýšlíš, jak bys si měl řídit, tak to není dobrý. Měl bys prostě jenom řídit. And what you do won't be exactly like you think. A to, co uděláš, nebude přesně to, co si myslíš. So you're back to the same situation. Takže jsi zpátky ve stejné situaci. But nobody denies thinking. Nikdo nepopírá myšlení, to je blbost. To deny thinking. Je hloupost popírat myšlení. But even we think, okay, I practice zazen, but I need to be careful driving. I need to make sure I look in my mirror. I need to make sure I indicate. Že když sedíš a říkáš si, i když si říkáš, musím jet opatrně, musím dát směrovku, musím se dívat do zrcátka. So you can do that. Můžeš to dělat. But when you do it, it's doing, not thinking. Ale když to děláš, tak je to akce a ne myšlení. So explanation is too simple. Explanation of anything is always too simple. Vysvětlování všeho je vždycky zjednodušující. So the real situation is very complex. Skutečná situace je velmi složitá. So we have action, thinking, thinking in action, action in thinking, action before thinking, thinking before action. So our life actually is very complex. Náš život je velmi komplikovaný, že máme akce a myšlení před a po činu a během činu. But always, when we act, it's different from thinking. Ale vždycky, když jednáme, tak je to odlišný od myšlení. Although it may be directed by our thinking. Ačkoliv to může být řízeno naším myšlením. Or it may not be directed by our thinking. Nebo to nemusí být řízeno naším myšlením. Yes, but I thought like okay, not thinking while driving, but thinking maybe months before and investing time to improve, and then I might be better prepared. Well, yeah. So also invest in balance, but also invest in different things, which of course the real situation maybe or often is different from planning. So we imagine how it will be, it's always different, but always something is also like according to the plan. So always maybe it's 70% or maybe it's 50%. So but okay. But isn't it true that what we think cannot be disconnected from the state? So the state that I'm in will determine what I think. So it's kind of futile to try to change the thinking independently on the state. Říkám, že co pak neplatí, že to, co si myslíme, přece závisí na tom, v jakém jsme stavu, a že nemůžeme si říct, já budu přemýšlet tak nebo tak, a nezávisle na tom, v jakém jsme stavu. Well,
too complicated for my brain. Can I give an example? Yeah. Já dám příklad. Typically, almost every zazen, before zazen, I tend to think negatively, skeptically, like that. And mostly after zazen, I begin to see things more optimistically and more positive. And it happens 90% of my zazen. Every day, basically. Almost every day. And it's not my decision to think positively, I just can't help it. After zazen I become more positive. Takže říkám příklad, že prakticky každý zazen, každý den, na 90%, před zazenem jsem takový skeptický, negativní a po zazenu skoro vždycky začnu vidět věci pozitivně a tak nějak optimisticky, to se stává. A nemůžu si to já rozhodnout, to je prostě se stane. Well, nobody said don't think, don't plan. Nikdo neříká nemyslete, neplánujte. And it would be stupid to say so. A bylo by hloupost to říkat. So one problem is our brain is always either or. Problém je, že náš mozek funguje ve dvou stavech, buď a nebo. So if I say, just practice zazen and don't worry, takže když řeknu, prostě cvičte zazen a nedělejte si starosti, in our mind it means don't do anything else. v naší mysli to znamená nedějte nic jiného. I don't mean that. Ale to nemám na mysli. So our brain has a problem that we think if it's black, it can't be white. Náš mozek si prostě nedokáže to tak zpracovat, že když to je černý, tak to nemůže být bílý. Sorry, that's not true. Ale to není pravda. Life is a paradox. Život je paradox. So the paradox is we plan, we think, we try to improve ourselves. Jde o to, že plánujeme, myslíme, snažíme se zlepšit. We try to act according to our plans. Snažíme se jednat podle našich plánů. This is how we live, all of us. Takhle žijeme všichni. And it's very important. A je to velmi důležité. We must think about our lives. Musíme přemýšlet o našich životech. We must decide what to do. Musíme se rozhodnout, co budeme dělat. We must look at what we're doing, whether it's good or bad. Musíme se dívat se na to, co děláme, jestli to dobrý nebo špatný. At the same time, every action is influenced by our state. A nicméně současně každá naše akce je ovlivněna naším stavem. That's all. To je všechno. At the same time. Současně. So even we think and plan and hope and worry, still our action is influenced by our state. Takže i když plánujeme nebo si děláme starosti nebo doufáme v něco, stejně náš čin ovlivněn naším stavem. And our state is not only mental, it's also physical. Náš stav není jenom mentální, ale taky fyzický. So our mental, physical situation influences our action. Takže náš mentální a fyzický stav ovlivňuje naše akce. That's all. To je všechno. At the same time, we think, we decide, we worry, we plan, and we do things as a result of our thinking and planning and worrying. Ale současně je pravda, že plánujeme, činíme rozhodnutí, děláme si starosti a snažíme se jednat podle našich plánů. Or we don't do things. A někdy ne, někdy se neřídíme našimi. Or we change what we're going to do because of our plan or our thoughts. Někdy změníme naše plány nebo naše nápady se změní. Even so, at the same time, every action is influenced by the state of our body and mind. Tak stejně každá naše akce je ovlivňována stavem našeho těla a mysli. There's no escape. Nemůžeme z toho uniknout. Because when we act not only with our mind,
It would be wonderful if we could act only with our mind. A když jednáme, tak nejednáme jenom s naší myslí. To by bylo super, kdyby jsme mohli jednat jenom naší myslí. We could do everything exactly how we wanted. Všechno bychom mohli dělat přesně, jak chceme. We could say exactly what we wanted. Mohli bychom říct přesně, co chceme. We could not say exactly what we don't want to say. A vyhnuli bychom se tomu, že bychom říkali, co nechceme říkat. Unfortunately, there's something else. Ale bohužel je tu něco jiného. That's our body. A to je naše tělo. Our hands, arms, mouth, eyes, nose, ears. Naše ruce, nos, uši, ústa, oči. They are the mediators in our action. To jsou prostředníci našich činů. And our mind. A naše mysl. So all of that mediates our action. Takže všechno to zprostředkovává naše činy. So to be in a good state to act must have a big effect on our action. Takže v jakém jsme stavu, fyzicky a mentálně, musí mít obrovský vliv na to, co děláme. And we can say that includes how we think. A můžeme říct, že to zahrnuje i jak přemýšlíme. But when we act, we stop thinking. Ale když jednáme, tak přestaneme myslet. May sound a bit strange, but I think it's true. To, At the moment of acting, we don't think. to zní dost divně, ale myslím, že to je pravda. V okamžiku akce nemyslíme. In other words, we cannot abstract ourselves from the world while we are putting ourselves into the world. Nemůžeme se vyabstrahovat ze světa, když vstupujeme do světa. For a second before or a second afterwards, we can. V sekundu před, sekundu po je to možný, But at the very moment of acting, we cannot abstract. ale v okamžiku té akce nemůžeme to abstrahovat. So our action becomes something disconnected from our abstract thought. Takže naše akce se stane něčím, co je odpojený z našeho abstraktního myšlení. But what is the relationship between our abstract thought this second and our action in the next second? A jaký je vztah mezi abstraktní myšlenkou v tenhle okamžik a v akcí v dalším okamžiku? Maybe science needs to look carefully Možná se na to musí věda podívat přesně. to see what is the relationship between what we think we want to do and what we do. Jaký je vztah mezi tím, co chceme udělat a co děláme? Is it 70%, 60%, 50%? Je to 70, 80, 20%? 50, 20%? Or do we update the story afterwards so that we think we did what we wanted to do? A nebo po tom, co něco uděláme, už se to updateuje, ten příběh? We have to find out. This is the exciting thing about scientific method Musíme zjistit. in the modern day. A to je, jo, musíme zjistit, věda na to musí pracovat. That's why I'm so excited about the program with the brain, A proto mě tak nadchnul ten pořád o tom mozku. because it's starting to look at, well, do we do what we think? Protože se tam ten vědec zabývá tím, jestli opravdu děláme to, co si myslíme. Do we think we did what we thought we did? Myslíme si, že jsme udělali to, co jsme si mysleli, že jsme udělali? Nobody knows. We Nikdo need to find nikdo out. neví. But for example, in that program, Eagleman, an experiment where he asked people to look at pictures.
dělal experiment, one picture. že požádal lidi, aby se podívali na jeden obrázek. Then he asked them questions about how they looked at the picture. A pak se jim dával otázky, co vidí na tom obrázku. And he found, and they found, that the way they thought they looked at the picture wasn't the way that they actually looked at the picture. A zjistil, že to, jak si mysleli, že ten obrázek vidí, nebylo to, jak ho viděli. So it's all very complex. Takže to je velmi komplikované. And we don't know the answer. A neznáme odpověď. But we cannot deny that it's not only our thinking that directs our action. Ale nemůžeme popřít, že nejen myšlení má vliv na naše akce. It must be our state. Musí to být náš stav. Body and mind. Tělo a mysl. What about emotions in deciding? A co emoce? Yeah, emotion, yeah. Emotions are part of the state, right? They are part of Yeah. Emoce jsou součástí stavu. All of it. And it doesn't end with us. That we are interconnected with the world, which is also... Oh, yeah. So it's very complicated. So, in a way, Dogen's teaching is it's too simple, too direct. I think we come back to the question if the spider knows when he's doing the net, or he didn't.